that Jesus you love že ten Ježíš, kterého milujete, is coming. se vrací And when he comes, a když on přijde, there is a certain way tak je ještě určitý způsob, in which the Czech Republic must prepare. jakým se Česká republika musí připravit. The king is coming. Král přichází. When the Lord has sent me here, Proč mě sem Pán poslal? he has sent me Poslal mě with an instruction. s určitými instrukcemi. The instruction is about the garment. A ty instrukce jsou právě o tom rouchu. Meaning, Čímž myslí? look now, Podívejte, the standard je tady určitý standard. of God. Boží standard. In Hebrews chapter 12, Židům 12, verse 14. 14. verš. Make every effort to live in peace with all men and to be holy. And then he says, for without holiness nobody will see the Lord. Usilujte o pokoj se všemi lidmi a o svatost, bez níž nikdo nespatří Pána. Did you understand? Rozumíte tomu? That is so powerful Je to tak mocné, because God of heaven protože Bůh z nebe is now giving the instruction to the church. dává instrukce církvi. When that day arrives, Když ten den přijde, there is a standard, to je určitý standard, not set up by the Czech Republic, no. kterou nenastavila Česká republika, Not set up by the European Union, kterou nenastavila Evropská unie, not set up by the United Nations Security Council, ani ho nenastavily Spojené národy, not set up by the World Bank, the IMF, not set up by the authorities of the Czech Republic, ani autority České republiky ho nenastavily. but the standard of that day Standard toho dne has been set up by God. byl Oh, nastaven Bohem, God. Bůh. And meaning To znamená, we must fulfill that standard. We must obey that standard. my musíme ten standard naplnit a musíme poslouchat. That is why I've come.